vítáme vás u dalšího vysílání Soštecké radnice. To má pořadové číslo 435. V pondělí 1. září byl slavnostně zahájen školní rok 2014-2015. I před naší hošteckou školou se sešli nejen žáci se svými učiteli, ale i rodiče a prarodiče nových žáků, prvňáčků. Zahajovacího slova se ujal ředitel školy, magistr Radovan Rieger. Takže mi dovolte, abych vás přivítal na slavnostním zahájení školního roku. Vítám i zástupce zřizovatele, pana místostarostu inženýra Schenfelda, a předávám mu slovo. Jménem zřizovatele města Hoštky vás všechny tady, co nejsrdečněji vítám. Jsem rád, že jsme se mohli takhle sedět na začátku nového školního roku 2014/2015 a jménem všech zastupitelů vám přeji všechno nejlepší a hlavně hodně zdraví, štěstí a co nejvíce hodně studijních úspěchů, abychom se my všichni tady společně na konci ve zdraví a ve štěstí sešli. Děkuji. Takže dovolte mi, abych vám představil učitelský sbor. Takže na prvním stupni budou výuku realizovat paní učitelky. Paní učitelka Miroslava Kladivová, Šmatláková, Drožová, Týcová, Škorpilová a Švingrová. Páté třída na druhém stupni paní učitelka Fajčáková, Brečnajdrová, paní učitel Štěpánková, Rušková, Kejnková a Krejzová. V třídě paní učitelka Jeřábková. Provoz školní družiny budou zajišťovat paní vychovatelka Bláhová, Hujslová a Černá. V mateřské školce pracují paní učitelky Jana Žižková, Konečná, Tuzarová, Šeblová a Straková. O pořádek ve škole se nám starají paní Fialová, Dopaterová, Chaničkovský a Řehánková. A stravování zajišťují paní Sinkeová, Cetlická, Řehánková a Mištová. Po ukončení slavnostního zahájení odvedli osmáci a devátáci prvňáčky poprvé do jejich tříd. Zde se jich ujaly třídní učitelky. První A, paní magistra Mirka Kladivová, první B, paní magistra Pavlína Šmatláková. My si nové prvňáčky také představíme. Takže ještě jednou mi dovolte, abych vás tady všechny přivítal, hlavně naše nové prvňáčky. Chci vám samozřejmě poděkovat za důvěru, kterou nám to nejsilnější, co každý rodič má, svěřujete. Doufám, že vaši důvěru nesklameme, což samozřejmě mohu slíbit jak za sebe, tak za paní učitelku. A doufám, že naše spolupráce bude probíhat v takové radostné atmosféře po celý rok jako dnes. První je Ladislav Krajní, tak další je Štěpánka Miklová, tak další je Jana Kadevětová, tak dál Maximilián Petřík, je Martin Bolívka, Daniel Roháček, tak Karolína Sladičková, Sylvie Šimánková, Jiří Šinfel, Aneška Španková, Marie Taucová, Aneta Tršková, Ondřej Ulrich, Tereza Ulriková, Tomáš Vanča, Pavel Vejs, Rafael Vanhazer a Anna Záleska. Martin Smička, Tereska Melmuková, Tomáš Maňás, Adelka Lacková, Adelka Křiklavová, Ondřej Křiklava, Vojta Klimunda, Hanička Kalová, Nikča Hájková, Vojta Galer, Alenka Foriová, Veronika Dušánková, Markétka Danielová, Emička Březinová, Lukáš Blecha, Zuzanka Bláhová, Honzi Klači. Já vám děkuji za pozornost a ještě jednou přeji nám všem úspěšný školní rok. Věda jsem ztracený, táta se rozlomí, zas budu tady.
trestat. Že jsem chyběl a látku nedohnal, já budu asi být, tak čert aby to vzal. Musel jsem brát a doma pomáhat, pěste třídí, nechci se vymlouvat. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevině, tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. Ne, Pětku, ne, běda, jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. Šel jsem na nákup a pak hlídal bráchu a jedné starší se paní tašku nes. Dostal jsem křeč a zranil si nohu a tak se omlouvám. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevině, tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. Ne, Pětku, ne, běda, jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu prestaný. Měl jsem dojem, že byla neděle, a tak jsem nevylez ve středu z postele. Musel jsem brát a taky luxovat, pěste třídí, nechci se vymlouvat. Jsem v tom nevině, tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, ne. Ne, Pětku, ne, běda, jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. Šel jsem na nákup a pak hlídal ségru a jedné starší jsem paní tašku nes. Dostal jsem křeč a zranil si ruku a tak se omlouvám. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevině, tak prosím, Pětku, prosím, Pětku, ne, ne, Pětku, ne, běda, jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. Že jsem chyběl a látku nedohnal, já budu asi být, tak čert, aby to vzal. Musel jsem prát a prádlo srovnávat, pěste třídí, nechci se vymlouvat. Ne, Pětku, ne, já jsem v tom nevině, tak prosím, Pětku, ne, tak prosím, Pětku, Pětku, ne, běda, jsem ztracený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. I následujícími obrázky se budeme věnovat základní škole a slovo předáme řediteli základní a mateřské školy v Hošce, magistru Radovanu Rígrovi. Vážení spoluobčané, do nového školního roku vstupuje naše škola s 11 třídami základní školy, přípravnou třídou, 4 odděleními školní družiny a 3 třídami mateřské školy. 2 první třídy, nově zřízené 4. oddělení školní družiny a prodloužení kapacity mateřské školy na 70 dětí do roku 2016 znamená posílení pedagogického sboru o 3 kvalifikované pedagogy, učitelky prvního stupně amatérské školy a vychovatelku školní družiny. Podstatné změny, jak se stává dobrou tradicí, nastávají i v materiálním vybavení školy. Právě se dokončuje celková rekonstrukce tělocvičny, znamenající výměnu zateplení, oken, podlahy a úpravu okolí vlastní budovy. Z uživatelského hlediska vidím nejvyšší přínos v nové podlaze splňující moderní požadavky na pružnost a tlumící efekt, což bude znamenat šetrnost ke kloubnímu systému všech cvičenců a hlavně našich žáků a dětí. Nové hygienické podmínky zvýší komfort uživatelů. Samozřejmě nutnou podmínkou k všestrannému využití nové tělocvičny je její vybavení. V právě probíhajícím výběrovém řízení budou pořízeny v dostatečném počtu nové míče na košíkovou, odbíjenou, kopanou, vybavení pro florbal, výuku atletických disciplín, nové branky, sítě a doskočiště. Doufám, že vše uvedené posune výuku tělesné výchovy na vysokou úroveň
a bude ku prospěchu žákům, dětem a všem uživatelům. Vlastní výuka bude obohacena o možnost využití dalších 4 kusů interaktivních tabulí, které byly instalovány do tříd prvního stupně a umožňují využití digitálních učebních materiálů, interaktivních učebnic a zatraktivnění výuky. Ve třídách druhého stupně proběhla rekonstrukce osvětlení. V mateřské škole byla vybavena novým nábytkem další třída a je plánována rekonstrukce sociálních koutků. Věřím, že realizované změny se odrazí na celkové kvalitě výchovně vzdělávacího procesu, což bylo jejich hlavním cílem. Děkuji vám za pozornost a přeji všem žákům, zaměstnancům školy a rodičům úspěšný školní rok. Další slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky inženýru Ivo Pernovi. Vážení spoluobčané, dnes k vám přicházím na televizní obrazovky s jednou podstatnou informací a tou je dokončení rekonstrukce tělocvičny u naší základní školy a mateřské školy v Hošce. Tato akce je dělána a prováděna pouze za finančních prostředků města. Pokoušeli jsme se sehnat z dotačních titulů peníze navíc, ale nepodařilo se nám to ani na zateplení fasády, ani na vnitřní vybavení. Zkrátka dobře, v tomto směru jsme nepochodili. Ovšem finanční prostředky na rekonstrukci tělocvičny, která je v posledním jakýmsi střípkem v dokončení celého objektu školy, tak tyto finanční prostředky se samozřejmě našly a tento poslední bod v rámci rekonstrukce budovy bude dokončen v té celkové fázi 25. září. Co se týče interiéru, tak to bude zhruba o týden dřív, 15. září. Celková částka na rekonstrukci tohoto objektu je v souhrnu ve výši 3 milionů 1x100 tisíc peněz. Podařilo se nám to i s tím, že ta rekonstrukce končí v začátku školního roku, ale věřím, že tou provedenou prací ta tělocvična nabývá svého významu a bude našim žákům prvního i druhého stupně sloužit zase nějaký čas a že se tam našim žáčkům i žákům bude dobře sportovat. Nyní pro vás máme blok pozvánek. První je na veřejné zasedání zastupitelstva města Hoštky, které se koná v pondělí 29. září v přízemí budovy městského úřadu od 17 hodin. Další dvě pozvánky jsou na akce občanského sdružení Hoštecké děti. První akci je cyklový let, který proběhne v neděli 28. září. Sraz účastníků je ve 13 hodin u základní školy a trasa bude ještě podle počasí upřesněna. Veškeré informace získáte u paní Ireny Nádvorníkové na telefonním čísle 728 898 723 nebo u Radovana Rígra na telefonu 416 814 145. Další akcí občanského sdružení Hoštecké děti bude odpoledne pro seniory, které proběhne ve čtvrtek 2. října, a to v hotelu u Lišky od 16 hodin. Chybět nebude malá přednáška s lékařskou tematikou ani muzika. Podrobnosti programu budou také upřesněny. Členové občanského sdružení Hoštecké děti vás již nyní zvou na příjemně strávené odpoledne s přáteli. Informace u paní Ireny Nádvorníkové na telefonním čísle 728 898 723 nebo u Radovana Rígra na telefonu 416 814 145. V sobotu 27. září pořádá Ranč osada Ježkův mlýn akci s názvem Rozloučení s létem. Začátek je v 11 hodin dopoledne a na programu je výjížďka, soutěže a večer zábava se skupinou Sem a tam. A nyní předáme slovo paní Věře Kmoníčkové, ředitelce městských kulturních zařízení v Litoměřicích.
Září máme ve znamení vinobraní především, takže na to se pečlivě chystáme. Letošní program vinobraní proběhne na 7 scénách dokonce, vystupuje 400 účinkujících a když jsme to napočítali, tak vychází 106 hodin programu. Vinobraní proběhne 19. a 20. září. 12. září začínají v Domě kultury taneční, kurzy taneční a společenské výchovy s novým tanečním mistrem Pavlem Krouským. Můžeme už nyní diváky pozvat na zajímavé koncerty, které tady proběhnou ještě do konce roku, a to bude kapela Mandraže, kapela Divokej byl, Václav Necká, Fešáci a podobně. Litoměřický kulturní dům jsme s kamerou navštívili při akci Loučení s prázdninami, která proběhla v neděli 31. srpna. Ani dnes nebude chybět archiv naší kabelové televize. Filipo Jakubská noc. Noc plná čarodějnic a jejich rejů. U nás v Hošce se rojily čarodějnice už dopoledne na náměstí. Jednu strašidelnou písničku, protože my tady čekáme na ten hrozný autobus, který nás tady poveze do Malešova, protože se nám rozbili košťata. Došla nám šťáva. Poté se přesunuli na malešovské nově zbudované dětské hřiště, kde zdatně pomohli při jeho slavnostním otevření. Toto hřiště je zbudováno za finanční podpory Ministerstva pro místní rozvoj a celková investice činila 358 tisíc. Tak poslouchejte, tady to hřiště bylo postaveno. Za podpory se tomu říká, to znamená, že nám na to peníze přidalo Ministerstvo pro místní rozvoj. Čili tady to hřiště stálo asi 350 tisíc ty úpravy. To je všechno, je to hrozně drahý, je to hezký, ale vydrží to hezké jenom tak dlouho, dokud si to ty děti a ty lidi z Malešova tady zachovají takové hezké. A pokud to bude hezké, tak časem se může tady ještě něco vylepšit. Udělej tu se mnou kruh, naučím tě chodit vstát, pojď si se mnou, pojď si hrát. Eniky, beniky, čertovské knedlíky, čertovské knedle, ať je hřiště dlouho čisté hnedle. Na Malešově zůstaneme a podíváme se, jak probíhalo pálení čarodějnic v režii hasičského družstva. Měli jste rok na to zkusit si to, co pravá čarodějnice musí ovládat a naučit se to. Čarovat. No jasně. A ještě? Výborně jako děti. Výborně a dál? Žirat. Nad takovým velkým kotlem? Vařit. A co? Lektvar. A poznáš který? Třeba prasečí. Co třeba takovej, co ti po něm naroste nos, když ho žeš? Každá správná čarodějnice má v kuchyni věci jako lidské oko, nějaký nehet, babské ucho, nebo slepičí nožičku. A to všechno najdete ve třetí kouzelné lahvi. Až to nahmatáš, pavouka, žábu nebo tu mrtvou myš, tak si to pěkně v té lahvi ohmatej a pak mi řekneš, co to je. Jaký sliz. A co je tam dál? To je kus žáby. Míš. Taky to máš. Je. Oko. Myslíš, že tam je?
svindlat. U nás v Hošce proběhlo pálení čarodějnic také. Vatra, spousta diváků a pohoda.